Tak dneska si dáme konečně šeret zase na sizďáčku, ten je úplně ve freší. Ještě jsem na něm nebyl, tak dáme první šredos. Oh yeah. Dobrý hop na fuj. Může být prostě sucho, jaký chce, ale v off-seasonu tady na tomto místě nikdy nesnáším. Už nevím kolikrát tuto off-season si zajebávám bike jenom tu. Jdeme na frešku, na mou frešku je. A ještě jsem tam nebyl na sezďáku, tak uvidíme, jaké to bude, no. Není to ještě úplně dodělané tak, jak bych chtěl. Pár metrů mi ještě nahoře chybí, ale to snad časem doladím. Kolo ničí lesy, kdybyste nevěděli. Tady to ničí les, tady to je v pohodě. OK. Oh yeah, tak já už jsem na trailu. Jako povrch tady asi nehrozí, že by někdy zklamal. Dneska zkusíme dát tady ten sand. Chtěl bych někde tam mezi ty dva stromy dopadnout. Je to, není to nějaký ultra sand. Zkoušel jsem to na enduru. Dopadl jsem přímo do protihrany. Je tam takový malý důlek. Ale na tom sizďáčku si myslím, že by to mohlo jít. Jako to je matroš, to je matroš. Oh yeah, tak pojďme dát nějaký rundy, za chvíli asi přijede Vojcek, možná i bratr. Vypadá, že jo. Já jsem dneska končil brzo ve škole, takže už jsem tady, vole, nedočkavec. A jdem to šrednout. Tak jo, první jízda tady na této trati se sezďákem a já si na sezďáku asi po 3 měsících. No destičky trošku ještě potřebuju warm up, jenom na tom první jízdu, takže živíme. Kokos, srnky. Čus. Ale jo, není to tak špatné na tom sezďáku. Ale tato trať jsem úplně nečekal. Oh yeah, to je fresh. To je kukos. Dáme lowlineu. Tak to dáme. Yes, na první. Není špatný. Já už jsem dole viděl Vojcka, takže si dáme jenom k němu. Trošku si to zpomalím. Zadek. O 3. Uvidíme, jaké to bude. Zkusím odlišit. Yeah. Nevím, jestli bych chtěl maleta, nebo tam dát do toho. To je jasný, že chceš maleta. Jo, že? Je tady zastal nálepka úplně freestyle, kámo. To vůbec nevím, bych mohl mít tady tuto kumu jako náhradní. Nevím, jestli chci jít hnedka za tebou, abych to viděl, vole. Jo, jako, už si to užiješ, vole, jako fakt jsem hrozný vole na těch 4 měsících. Jako říkal jsem si, že bych dal jednu před tebou, abys jako viděl, kam jedeš, ale jak jsem slyšel tu story, tak asi jít první. Já jsem nějaký pasmý do škůl, který budu, ale nejsem, že bude v tom pasmý. Jo,
Já si tě krásně natočím, kámo. Hojcek je po 4 měsících na kole, takže jsem na to zvědavej. Aho! Tady doleva. A už se tam dělá drážka. Yeah. A bacha, tady je to těžký trefit docela, ten jump. Gas! Já budu vrček. Jak je posraný! Wow! Drž to! Jo, to má brně. Jo, fajn, úseku bylo dobrý, bo. Tak bylo na půl metru vím skoku. Prdele. Ale já jsem ze strany úplně... Já z něj to trefím. Tak bylo mi jako hrot. Však tady na té cestě jsem ti to jo, trošku vyznačil. A pak už to dáš, vole. Však jsi to dal před tím. Já nechci vidět na nás věř, vole. Však, ale to je v klidu, já fakt... Ne, pohoda. Jenom dej full gas a já dám zkusit taky, vole. Tak jo, tak to bude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak dávám trošku víc ještě. A pojďme trošku speedos. Mám vysvaklý. Už ho vidím. Tady mu ukážu vajnu. Bráp! Normálně polívají, vole. Po minutě. Ale byla to prděl, ta druhá jí zabrala dost lepší. Tak to počkej, vole, na další. Tady prostě, jak jdeš, vole, bokem, a pak si ho chytne. Vojce, kde je? Já mám mu videjko. Yeah! Trošku divočínka. Tak jdem dát jeden jumpík na videjko. Yeah, povrch je fakt libový. Jedu! Kus číslo 2. Oh yeah. Jedu. Trošku čítnu. Tak jo, bratr už se dojel, ale už docela se stmívá, já jsem je teďka nechal jet. A já zkusím si dát nějakou rychlejší jízdu, jestli bude rozdíl proti té první. Oh.
Tam to nevychází úplně na tu točku, no. Jo, jdeme tam dát jeden sendíček. Jedu! To bylo málo. Ta točka je měkká předtím. Tak jo, pokus číslo 2. Vyklepem kufry a jedem. Jedu! Tak jeď, tichu. Mráp. Jaký jsi dal star. Yeah. Se začíná konečně trochu vyjíždět. Po těch pár jízdách dneska s Vojtskem ještě dal ten bratr. Tak tady nevím, jestli něco bude vidět na kameře. Oh yeah, ten povrch je stejně nejvíc.